Přátelé, dneska si představíme letadlo, nebo jedno z letadel, které tady v letecké škole Future Vehicles máme. A vzal jsem si sebou Honzu Jilka, aby nám to letadlo představil, protože já o něm nic nevím. Tak Honzo, kdybys byl tak hodnej a začal tak stručně, co to je vlastně za letadlo? Zdravím vás, jsem rád, že se díváte. Je to letadlo spadající do kategorie Ultralight, jmenuje se Sparrow ML. Není tak často k vidění na obloze, ale proto ho máme. Takže jak si už můžete všimnout, je to dvoumístní letadlo, sezení je za sebou. Můžete si to spojit například s legendárním výcvikovým kluzákem Blaník. Vepředu sedí pilot, takže má přehled o všem, co je před ním. Vidí před sebe, nad sebe, do stran. Takže výhled je velmi porovnatelný právě s Blaníkem. Instruktor sedí za ním, takže ho vlastně neruší. Jasně. A pilot se může soustředit na provedení letu. Aha. No a když půjdeme do detailu, tak si můžete všimnout taky, že to má příďový podvozek, což je teďka, řekněme, 90% letadel, které se vyrábí. Je to na ten základ, na ten výcvik, je to jednodušší na přistání a příjemnější. My tady máme akorát takovou vychytávku ohledně pružení. Můžete si všimnout, že tady máme poměrně dlouhou pružinu na přední noze a pak v detailu uvidíte, že na hlavních podvozkových nohách jsou tlumiče z motocyklu. Jako z reálné motorky. Ano, z reálné motorky. Důvody, proč to tak je a proč třeba ten hlavní podvozek je tak robustní, je, že my jsme s tím letadlem nalítali předtím 500 hodin sami, než jsme vůbec přemýšleli o tom, že bychom ho dali do školy. A různě jsme ho poupravovali, protože to letadlo už je tady od roku 2008, kdy se začalo první jako kdyby vývojový práce v Praze v Letově, v letecké továrně Wolfsberg, a vyrobilo se flotila 16 kusů. Řekněme přípravy letadla pro tu školu, tak jsme ji navýšili z letovou hmotnost. To znamená jednu dobrou věc, že takhle, jak ho vidíte, váží přibližně 320 kg. A je schopný letět na 600 kilech. Takže vy máte 280 kg na to, si do toho naplnit palivo. Aha. Řekněme dva lidi o hmotnosti každý 100 kg, klidně 110, 120, není to problém. A furt můžete letět legálně. A když se třeba první, co mě zaujme, jo? Ty dveře? Ty jsou z oktávky. Ty jsou z oktávky? No jasné. No ale že jako... To není jako normální u ultralightu, že by byly takovýhle dveře, že by se otevíraly do strany, ne? Ne, není, ale tak my jsme chtěli, aby se ti tam taky dobře lezlo, že jo? Jasně, jasně. V čem to má výhody třeba takový dveře? Kromě toho, že se tam dobře leze. Ne, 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 tak hlavně proč to používáme, je kvůli starším lidem, jo, aby taky mohli lidat, protože když pak nastupují přes křídlo, je to těžký. Ale mimo jiný, i když pak byste přistávali někde třeba do pole, nedej bože, nebo nějaký emergency landing, tak si je můžete otevřít už za letu, to už je taky vyzkoušený, a vystoupit. Nemusíte se bát, že se převrátíte, nebo zasekne se kabina, nebudete moc vystoupit, takže je to i součást bezpečnosti. Jasně, jasně. Druhá věc, co mě jako baví na tomhle letadle, nebo co mi přijde zvláštní, je ta vrtule, že je vzadu. No jo, tak abys viděl dopředu. A jaký je v tom rozdíl? Hele, z pohledu lítání v tom rozdíl jako není, jo, jako z letových vlastností, ale je v tom rozdíl ten, že když dáš ten motor do tlačné konfigurace, tak je vidět pak krásně zepředu, jak když letíš ve stíhačce nebo v kluzáku, tak vlastně se můžeš věnovat naplno tomu, jak letíš a neruší tě točící se vrtule. Tím neříkám, že nelítám rád točící se vrtulí vepředu, jo? Jo, jo, jasně, jasně. A proč jste se teda rozhodli dát zrovna tohle letadlo nebo tenhle typ letadla do letecké školy? Ale těch věcí je víc, ale i z pohledu toho, jak to letadlo reaguje na odezvy z řízení, ten pilot má na to čas, je to jednoduchý na přistání, jo, máme to udělané tak, aby ten student, protože ta osnova je nějaká, se naučil bezpečně vzlítnout, přistát a letět, tak jak musí. A prostě pak může bezpečně pokračovat na složitější typy letadel, kde se postupně přeškolí. Jo, když začneš hned na složitým letadle, tak to může někoho buď vystrašit, nebo bude
mít pocit, že to třeba nezvládne a nebude mít takovou tu touhu pro to, aby to dokončil, jo? Třeba to odradí. Jo. Co v tom je za motor? Hele, je v tom klasický Rotax 912, je to nejrozšířenější motor v této kategorii letadel. Uh-huh. Vlastně řekněme, že je to monopol, která vyrábí ten motor, takže z pohledu spolehlivosti nic jako spolehlivějšího v tuhle chvíli koupit nemůžeme. Uh-huh. Výhoda je, že tady kousíček v Jaroměři tak je distributor pro Česko a Slovensko a zároveň tam má servis, takže jakýkoliv máme problém hned jsme u zdroje. Jo. Vtipný je, nebo co mně přišlo vtipný, do toho se leje benzín úplně stejný, co do auta. Lil se. Ale teď se snažíme, protože na samozřejmě... Natural 95, to je pravda, nebo? Je to pravda, samozřejmě. Je to, ten motor to furt má dovolený, akorát v naší škole my třeba do toho se snažíme to nedávat, když to je úplně nezbytný, třeba když jsme někde odletěný v zahraničí a nic jiného není, tak to tam samozřejmě dáme. Jinak se snažíme tam dávat 98. Ten důvod je ten, že přidávají výrobci paliv biosložky. Mm-hmm. A ty biosložky trošku ubližou i těm gumovým součástkám, které jsou jako třeba palivové hadice nebo části karburátorů, takže se to pak zanáší. My se snažíme tam dávat jako už palivo 98, který má nižší tu biosložku. Kdyby si měl zhodnotit ty jako pilot a instruktor, co máš na tomhle letadle odlítáno spoustu hodin, jak se chová v tom vzduchu? Hele, jak jsem řekl, to letadlo umí být i živý, mm-hmm. ale rozhodně prostě to není nejvíc dynamický letadlo, kterým můžeš letět. Mm-hmm. Není to ani nejrychlejší letadlo, kterým můžeš letět. A to je dobrý na ten výcvik? Je to dobrý v tom, že třeba máš víc prostoru na reakci. Jo. Ty když učíš ty lidi lítat, tak je to vlastně něco, pro co oni se rozhodli, věřej ti a chceš, aby to bylo bezpečný. Mm-hmm. Takže proto vybíráš to letadlo, takže ty ho vybíráš ne pro sebe, ale pro ty lidi. Spousta lidí vybírá to letadlo, že si koupí letadlo pro sebe a pak si řekne, je, to je dobrý biznis, tak já bych si udělal školu. Mm-hmm. Jo, tak to my máme jinak a ty to víš, protože tam stojí extra za náma. Jo. Tak jako na extra taky tě nebudu učit základní výcvik. No jasně. Z pohledu bezpečnosti je super věc, že když jseš na letišti a běhají tam lidi okolo, což se ti občas stane, když se točí ta vrtule, tak ty lidi, když nepůjdou za tenhle rám takhle, tak by se neměli dotknout ty vrtule. Jo? Takže z tohohle pohledu je to i takový bezpečnostní prvek. Aha. Když se podívám tady na ten trojúhelník, tam je napsáno, v letadle je umístěno pyrotechnické zařízení. Jo, to je jako ohňostroj. Ne, hele, je to reálně záchranný systém. Vyrábí ho jenom 3 společnosti na světě. Počkej, záchranný systém, jako jak? Jako záchranný systém? Tak dřív, když si chtěl vyskočit z letadla, tak spotřeba padák, že jo? No. Jenomže lidi moc nechtěli skákat z letadla. Chtěl bys si skákat z letadla? Ani moc ne. No, a tak je jednodušší za ně takhle zatáhnout takovou speciální páčku. No. A ono vyletí ten padák pro celé letadlo. Jakože v tom je padák, v tom letadle. Jo. Takže a vlastně... ten padák snese to letadlo na zem bezpečně. Je to vyzkoušený. Jo, ale jde o to samozřejmě, z jaký poloze ho vystřelíš a pak do čeho dopadneš. Jo. Ale když dopadneš prostě na rovnou placku, tak super. Tak se nikomu nic nestalo. Když dopadneš někde na střechu něčeho, nějaký vysoký budovy, zasekneš se, ten padák se vyfoukne, no tak je to problém. Ale ten poměr zachráněných životů vůči poměru, když se někomu něco stalo, je obrovský. Byly proti tomu spoustu jako negativních vyjádřeních, protestů a tohle, ale ve výsledku, když si to vezmeš jako racionálně, zachránilo to lidský život, zachránilo. Jo. Tak super. Jo. Je to super výbava. A hodně ultralightů vlastně, nejli všechny teďka, co se vyrábějí, už mají tohle jako automaticky ve výbavě. Aha. Jo? Viděl jsem video, že si tady může udělat pilotní průkaz i vozíčkář na tomhle letadle. Hele, může. Je to jednoduchý. My jsme před lety se spojili s naším kamarádem Marianem Vilhánem, který je spoluzakladatelem spolku v Malé Boleslavě a Ves Bohemika. No. No a ten přišel s takovým nápadem, že on sám je handicapovaný a že chce lítat a už předtím lítali s jiným typem letadla, s Coyotem, takový hornoplošník. A ono se jim do toho hůř nastupovalo. A tohle z toho vypadalo příznivě. Jediná samozřejmě nevýhoda je, že úplně ten složený vozíček nestrčíš dovnitř. Jasně. Ale když lítáš okolo jednoho letiště
tak se jim do toho dobře sedá, protože oni přijedou sem s tím vozíčkem v té stejné výšce, jo, a jsou schopni si přesednout. Jo. Takže jo, oni si přesednou, porovnají se a vlastně mají stejný vlastně výhled jako zdravý člověk. A jak to, jo, ovládají? Hele, je to úplně jednoduchý. Jo. Oni mají knipl a teďka jsme jim přidělali ještě další ovladač, jako kdyby takovou páku na tu směrovku. No a protože chceme, aby to bylo plnohodnotný a fakt jako bezpečný ve všech režimech letu, což jako kdyby do určitý míry bylo, ale furt tomu chyběl takovej ten bodíček k dokonalosti, tak jsme teďka s klukama z inženýringu udělali ovládání na palec elektrický, ovládání plynu. A kolik teda máme ve škole k dispozici letadel? Hele, teď aktuálně jsou 3. No. A jedno je přesně pro handicapovaný lidi upravený, aby bylo... Jakože je k tomu určený prostě. Ano, jo, přesně, jo, protože chceme, aby prostě to měli komfortní, takže jedno mají handicapovaní studenti a další dvě se tady s nimi lítá. Máme to rozdělený i tak, že je jako kdyby preference jednoho letadla, který je školní, a další letadlo je na půjčování, když si někdo jde zalítat po výcviku samozřejmě, uh-huh, jak se chce proletět, tak už je udělaný takovým jiným způsobem, vhodnějším, třeba obrazovka, rozložení toho té přístrojové desky, tak je upravený tak, aby bylo vhodnější pro to cestování. Jasně. Já jsem si tady, prosím tě, všimnul teďka tohodle. Jo. Nevím vůbec, co to je. To je taková kouzelná krabička, protože my se snažíme být ke všem fair a nechceme mít takový ty spory, jako hele, já jsem letěl o minutu míň, a protože to jsme, na tom jsme vyrůstali vlastně v aeroklubu, že jo, takže to známe, že prostě hele, a ten vlek trval díl o minutu a teď to musím platit. Mm-hmm. No tak prostě my neřešíme, jak dlouho lítáme, protože to řeší ta krabička od Fit Avionics. Aha. Ona nám zaznamenává celý ten čas, ale pozor, ona umí rozpoznat, kdy jako kdyby letíš, no, a kdy jedeš po zemi. Okay. Takže reálně ona zaznamená letový čas, který pak nám skočí do systému a ten my vlastně fakturujeme. Hmm. Takže lidi se u nás nemusí bát, že by platili třeba v zimě 20 minut ohřívání motoru a ještě neletěli. Jo, protože my si vážíme trošku toho stroje. Jasně. A nechceme, protože to se taky stává, když jim bychom jim účtovali celou sazbu, tak oni budou prostě spěchat a urychlovat to ohřívání, že jo, a místo toho, aby letěli na správně ohřátým letadle třeba na 50 stupních oleje minimálně v zimě, no tak budou se snažit na 30. No a to není úplně způsob, který to chceme dělat. Jasně, rozumím. No tak jste to slyšeli, přátelé. Já jsem osobně ještě na tom letadle žádnou nevýhodu zatím nenašel. Ona možná ani žádná není, že? Hele, určitě někdo najde něco, a protože víš, co se říká, všechno má nějaký mouchy. To je pravda, to je pravda. Ale myslím si teda z pohledu mě jako studenta, který má jako sotva pár hodin nalítaných na tom, tak já to letadlo mám rád. Asi se mi nejvíc na něm líbí to, že je z něho fakt dobře vidět. No. Viď? Já mám rád, že s ním přistanu, kde potřebuji. Přesně. Třeba i na 100 metrů. Takže tak. Mějte se krásně. Bye bye.